Dobrý den, vážení diváci. Dovolte mi, abych vás opět po týdnu přivítala u dalšího dílu Dačických zpráv. Jsem velice ráda, že nám věnujete svoji pozornost. Pojďme se hned podívat na první zprávu. Město Dačice již několik měsíců připravuje přes 30 stavebních parcel v lokalitě za školou. V současné době zde probíhá pokládka inženýrských sítí. Pravidelně se na těchto pozemcích konají kontrolní dny. Jeden z nich proběhl v úterý 14. dubna. V lokalitě za školou připravuje město Dačice celkem 34 nových stavebních parcel. Na těchto pozemcích již od listopadu loňského roku probíhají nejrůznější stavební práce. Nejdříve firma musela provést hlavní terénní úpravy, které obnášely především odkopání stávajícího terénu na určitou úroveň. Poté se začaly připravovat základní inženýrské sítě, což znamená pokládka vodovodu a kanalizace. Plus tady byly nějaké, ještě stavba byla komplikovaná přeložkama, protože tady máme vodojem, který zásobuje celý Dačice, takže přeložky ještě těch sítí k vodojemu. Další, jak vidíte, tak jsme se dostali na úroveň té pláně a teď v nejbližším období bude probíhat vlastně pokládka plynovodů, na který bude navazovat potom rozvody elektriky a veřejného osvětlení. V lokalitě za školou pravidelně na těchto stavebních parcelách probíhají kontrolní dny, a to každých 14 dní. Účastní se ho zástupci města jako objednatelé prací. To znamená, že vždycky je tam někdo z odboru dotací a investic, většinou se ho účastní i pan starosta, pak máme technického dozora, koordinátora bezpečnosti práce a pak se účastní taky samozřejmě zástupci inženýrských sítí, správců inženýrských sítí, těch, kterých se to momentálně dotýká. Takže momentálně je tady zástupce od vodovodů a kanalizací. První část kontrolního dne probíhá přímo na stavbě. Kontrolou prochází všechny provedené práce. Popřípadě se řeší vzniklé komplikace a problémy. Zasedají se na radnici, potom řešíme dokladovou část a tam probereme ten harmonogram, plnění harmonogramu, udělá se zápis a všechny tyhle ty věci se tam zhodnotí do toho zápisu. Vlastníci parcel nebudou moci začít se stavbou dříve, než město jednotlivé pozemky připraví. Stavební práce by měly být hotovy do konce října letošního roku. Následně proběhne kolaudace a poté mohou lidé začít stavět. Z Dačic Blanka Horčičková. Začátkem každého nového roku společnost Teplospol vyúčtovává svým odběratelům teplo. V letošním roce je již tato účetní operace hotova. Odběratelé Teplospolu, a to jak v Jindřichově Hradci, tak i v Dačicích, jistě potěší zpráva, že společnost vrací skoro 4 miliony korun. Společnost Teplospol zásobuje teplem a teplou vodou 4800 bytových jednotek v Jindřichově Hradci. V Dačicích je jich pak 680. Společnost v minulých týdnech provedla vyúčtování konečných cen tepla za rok 2014. Teplospol tak vrací svým odběratelům částku ve výši 3 miliony 800 tisíc korun. S tím, že Jindřichohradečáci si rozdělí 3,5 milionu a lidé v Dačicích 130 tisíc. Vrácená částka je opravdu vysoká, protože se Teplospolu podařilo udržet takzvanou jednotkovou cenu. Tu cenu jsme udrželi i navzdory tomu, že v tom loňském roce bylo mimořádně teplé počasí a k tomu samozřejmě přispěly záležitosti týkající se hospodaření společnosti, protože společnost zase v dalším roce náklady fixní, to znamená stále snížila a tím mohla odběratelům ceny udržet a vrátit proti zálohovým platbám. Společnost Teplospol je distributorem systému centrálního vytápění teplem. Jedná se o spolehlivý a bezpečný zdroj tepla. Navíc ceny, které jsou odběratelům účtovány, jsou kompletní a neobsahují žádné skryté nebo dodatečné náklady. Zálohové ceny od 1.1.2015, tedy na tento rok, se v Jindřichově Hradci snížily mírně. Pokud jde o cenovou lokalitu v Dačic, tak tam došlo k mírnému nárůstu. Je to z důvodu toho, že tam v Dačicích máme vlastně poměrně zastaralou technologii, kterou chceme v rámci záměru od příštího roku 2016 přeinvestovat, zlepšit, zrekonstruovat, zefektivnit.
A od toho roku 2016 se tedy odběratelé v Dačicích mohou zase těšit naopak na daleko příznivější ceny. Centrální dodávka tepla je zajištěna tím, že má společnost uzavřené smlouvy se smluvními odběrateli. Jedná se především o stavební bytová družstva nebo správce objektů. Teplo pracovníci společnosti každý měsíc odečítají na tzv. Patních měřičích. Ty jsou u vstupu do objektu. My jsme za ten loňský rok 2014 již ty přeplatky na cenách posílali v březnu a teď jenom ti odběratelé nebo vlastníci, uživatelé bytů musí čekat na to, až rozúčtování se dostane přes ty správce těch objektů přímo do těch bytů. V této fázi jenom bych chtěl upozornit na jednu věc, že záleží ta konkrétní částka té vratky u toho konkrétního uživatele bytu na tom, jakou výši záloh si on v průběhu toho roku platil. Dačickým odběratelům společnost Teplospol představila své záměry. Jedná se tak o rekonstrukci tepelného zdroje a dále o nový věrnostní program. Ten návrh se týká toho, že jsme jim předložili smlouvy nebo dodatky ke smlouvám na dobu určitou 7 let s tím, že naproti tomu jsme schopni jim za těchto předpokladů zajistit poměrně velmi příznivé ceny tepla. Ty ceny tepla jsou stanoveny jako maximální a musím jenom říci, že proti tomu letošnímu roku by se jim ty ceny měly snížit minimálně o 7%. Pro Dačickou televizi Blanka Horčičková a Miroslav Dobeš. Město Dačice v průběhu let postupně zatepluje své objekty. Tyto stavební práce výrazným způsobem sníží výdaje na vytápění. V současné době stavební firma pracuje na objektu místního domu s pečovatelskou službou. Práce, které potrvají až do konce letních prázdnin, by se klientů neměly nějak výrazně dotknout. Objekt domu s pečovatelskou službou v Dačicích již pár dní zdobí lešení. Od začátku měsíce dubna na něm probíhají stavební práce. Dům s pečovatelskou službou město zatepluje. Tím hlavním důvodem je snížení energetické náročnosti budovy a tím chce město minimalizovat náklady spojené s vytápěním. Celkové náklady na realizaci stavebních prací jsou zhruba 3 miliony korun bez DPH, s tím, že město Dačice úspěšně požádalo o dotaci z operačního programu Životní prostředí a ta dotace, vlastně, která se skládá z příspěvku z Evropského fondu pro regionální rozvoj a státního rozpočtu České republiky, činí zhruba 2,6 milionu korun. Zatepleny budou obvodové zdi budovy, a to minerální vatou. Střešní konstrukce, v tomto případě půda, bude zateplena foukanou izolací. Klientů domu s pečovatelskou službou se stavební práce dotknou minimálně. Ten provoz je maximálně nenarušen. Samozřejmě je tady trošičku větší hluk, nicméně požadavek města byl takový, aby ten provoz byl de facto 100%, takže opravdu ty zásahy a to omezení pro obyvatele domu s pečovatelskou službou je minimální. Zateplení celého objektu musí firma podle smlouvy dokončit do 31. srpna letošního roku. Město Dačice v minulosti v rámci snížení energetické náročnosti zateplilo již objekt mateřské školy v Bratrské ulici. A shodou okolností jsme na začátku tohoto roku podali 2 žádosti o dotaci taktéž na zateplení a jedná se o základní školu a gymnáziu v ulici Boženy Němcové a v tom druhém případě se jedná o mateřskou školu na Červeném vrchu. Současný stav je takový, že byla předložena žádost o dotaci, která je podrobena kontrole poskytovatele dotace. Výsledek bude znát město během měsíce května. Poté by začalo připravovat výběrová řízení na obě investiční akce, které by byly následně realizovány. Z Dačic Blanka Horčičková. Žáci Dačické základní školy Boženy Němcové se často zapojují do soutěží v psaní na klávesnici, ve kterých se mohou pochlubit skutečně velkými úspěchy. Škola samotná také pravidelně několik takovýchto soutěží pořádá.
Základní škola Boženy Němcové nabízí mezi volitelnými předměty pro žáky 7. a 8. ročníků také výuku psaní na klávesnici. Na jakou úroveň se po absolvování předmětu žáci dostanou, se dá však těžko určit. Někteří jsou hodně talentovaní a je to pro ně doslova hračka. Jiní mají s psaním drobné problémy. Po 2 letech jsou však všichni schopni bez problému zvládnout celý prstoklad. My vlastně máme zakoupenou licenci, je to softwarový program přímo na výuku psaní na klávesnici. Žáci vlastně dostanou svoje přihlašovací údaje, přihlásí se svým jménem, svým heslem a každý žák potom pracuje podle svého tempa. Zvládne to cvičení, pokračuje dál. Nezvládne, program ho vrátí a opakuje, až si vlastně zafixuje prstoklad, může pokračovat dál. Žáci zaslouží opravdu velikou pochvalu za perfektní umístění ve 2 talentových soutěžích právě v psaní na klávesnici. Ta první proběhla v Telči, kde škola získala 1. 2 místa. Druhá se pak uskutečnila 1. dubna na obchodní akademii v Jindřichově Hradci. Té se zúčastnili žáci ze 7 základních škol. Zde dačičtí získali 1., 2. a 6. místo. Jednou z talentovaných je žákyně Lenka Riedlingová, která se na své první soutěži v Telči umístila na 2. místě a v Jindřichově Hradci se ještě zlepšila a skončila 1. Lenka se může pochlubit 350 úhozy za minutu. Začala jsem začala v 7. třídě. A baví mě to, trénuju třeba obden nebo jak mám čas, ale samozřejmě mě to baví, když mi to jde hlavně. Soutěže v psaní na klávesnici vyhlašuje dokonce i škola samotná. Už tradičně to je vánoční a velikonoční datlování, které zahrnuje několik disciplín. První disciplína je psaní záv, takové to klasické psaní na klávesnici, ten prstoklad. Jo, že žáci vlastně v určitou dobu odepíšou určitý počet cvičení a potom záv houbař. A to je vlastně taková zábavná softwarová hra, kde vlastně pomocí písmenek sbírají do košíků houby a počítají se jim body. Do soutěže, která probíhá online a žáci tak nemusí nikam jezdit, jsou přizvané školy z Jindřichohradeckého regionu, a to jak základní, tak i střední. Kdo by se chtěl do soutěže také připojit, nalezne všechny potřebné informace na webových stránkách školy. Z Dačic Hanka Voborská. A nyní pro vás máme připravenou jednu sportovní pozvánku. Od pátku 24. do neděle 26. dubna budou obě sportovní haly v Dačicích hostit velký florbalový turnaj. Do města se tak přijede zahrát téměř 500 sportovců z celé České republiky. Určitě bych chtěl všechny pozvat na jednu z největších akcí, která se pořádá v Dačicích. Určitě to je jedna z největších sportovních akcí, ale myslím si, že i celkově. Je to velikonoční turnaj ve florbalu. Je to turnaj, který se za řadu let za svou tradici dostal až do seznamu 10 největších neligových turnajů v České republice. Turnaj proběhne 24. až 26. dubna 2015. Velikonoční turnaj ve florbalu v Dačicích má již svou tradici. Vyhledává ho jak velké množství fanoušků, tak i sportovců. Je přihlášeno 12 týmů v elitní skupině mužů, 12 týmů jakoby amatérů a 8 špičkových týmů ženských oddílů. Tradičně se setkává řada hráčů z různých týmů z extraligy, z první ligy. Bylo zde i několik roků po sobě i vždycky nějaká ukázka reprezentantů. V letošním roce vlastně probíhá v současné době soustředění reprezentačních týmů, takže vlastně reprezentační hráči zde nebudou, ale řada extraligových hráčů z Prahy, z Liberce, z Brna i z dalších významných týmů. V neděli 12. dubna se přímo v Dačicích uskutečnilo vůbec nejdůležitější setkání místních dorosteneckých kuželkářů. Bylo zde totiž odehráno finále mistrovství České republiky v kuželkách, ve kterém se domácí tým snažil obhájit loňské prvenství. I v letošním roce potvrdili dačičtí dorosteničtí kuželkáři, že jsou ve výborné kondici. Po loňském vítězství v prvoligovém mistrovství republiky se jim opět podařilo probojovat se až do finále. Díky výhře dačických v semifinále mohli naši těžit z výhody domácího prostředí v samotném finálovém turnaji. Cesta až sem nebyla vůbec jednoduchá. Dačičtí stejně jako všechny ostatní zúčastněné týmy museli ujít dlouhou cestu. První liga dorostu se skládá ze 4 skupin základních a první 4 z každé skupiny, to znamená 16, postoupí do 2 semifinále.
A v těch semifinále teda je 16 družstev a zase z těch, ty semifinále jsou na dva turnaje a z těch dvou turnajů nejlepších 8 postupuje do toho finále. Do Dačic ale přijelo pouze 7 týmů. Družstvo z Valašského Meziříčí svou účast zrušilo z důvodu zranění klíčového hráče. Nastoupilo do finále 7 družstev, SKK Náchod, Lokomotiva Trutnov, Lokomotiva České Budějovice, Lokomotiva Valtice, domácí Centropen Dačic, Zesta, Trychlov nad Kněžnou a Jiskra Hazlov. Dačičtí fanoušci byli přesvědčeni, že domácí tým určitě vyhraje. Vždyť ze 3 členů se v dačickém družstvu nacházejí 2 dorostenčtí reprezentanti České republiky v kuželkách, kteří se na letošním mistrovství světa umístili mezi 8 nejlepšími hráči. Těmito výbornými kuželkářskými esy v domácím kádru je Mojmír Holec a Josef Brtník. Zapomenout ale nemůžeme ani na dalšího neméně důležitého člena týmu, kterým je Vlastimil Musel. V příštím roce pravděpodobně tito dorostenčtí hráči budou Dačice reprezentovat už za tým mužů. Máme ty 2 dorostence, kteří jsou teda na špičkové úrovni dorostenecký, jsou schopní se dokázat uplatnit i v družstvu dospělých. Mojda Holec už hraje celý ročník první ligy od éra s náma, takže si myslím, že je nedobře připravený na to. A teď i ten Brtník, který je o rok mladší, začal hrát za naše B družstvo ve třetí lize, takže příští rok určitě budu hrát oba v A družstvu. Celé utkání bylo poměrně vyrovnané a teoretickou šanci na výhru měly všechny zúčastněné týmy. Vždyť poslední družstvo naházelo v celkovém součtu pouze o 25 kůželek méně než tým, který skončil na 2. místě. Dačičtí se před domácími fanoušky nenechali zahambit a po druhé v řadě pozvedli nad hlavu vítězný pohár. Nezbývá než jim k tomuto fantastickému úspěchu pogratulovat. Z Dačic Lenka Maninová. A fantastický úspěch dačických dorosteneckých kuželkářů pro tento týden uzavírá naše pravidelné zpravodajství. Užívejte si příjemného jarního počasí a za týden opět na viděnou.